Dobrý den, je mě slyšet? Já, jak už předeslal můj kolega, pan Milan Kohout tu s námi nemůže být a proto poslal svoje poselství, které bych vám tímto chtěla předat. Respektovat náboženství je něco jiného, než se jim nechat ovládat, zotročovat a oblbovat. A nebo organizovaná náboženství můžou být pro někoho, kdo se není schopen vyrovnat s představou smrti, dobrým sluhou. Ale pro nás, kteří tyto berle nepotřebují, se náboženské organizace stávají zlým, nebezpečným a zotročujícím pánem. Já jsem jako komunistickou vládou vyštvaný chartista odjížděl z bývalé totalitní republiky, sice nevěřící, ale s velkou úctou k náboženství. Tenkrát bych určitě podporoval vznik dobře finančně zajištěných náboženských organizací. Dnes, po mé 25-leté zkušenosti z moci reálných náboženských organizací ve Spojených státech, už nikoliv. Americká zkušenost s náboženstvím jako součástí mocenské praxe země za krátkou dobu udělala naprostého ateistu, nesnášejícího organizovaná náboženství. Někdy jsem měl dojem, že se vracím do zakonzervovaného středověku, čímž myslím funkci náboženských organizací té doby. Někdy až nesnesitelně primitivní výklad náboženských doktrín, slepá víra v každé slovo napsané v náboženských knihách, jako jsou Bible, Korán, Talmud, Bhagavad Gita, Tóra a další, mě úplně vyděsila. To nebylo hlubokomyslné filozofování nad biblickými výroky, na který jsem byl zvyklý z přednášek v českém undergroundu. To byl pyramidální idiotismus, beroucí například Bibli jako vědeckou knihu, pojednávající o vývoji člověčího druhu. Jak se mohlo respektovat takzvané uskupení věřících, kteří na základě svého masového počtu v jimi definované demokracii chtěli, aby se dětem na školách ve vědeckých předmětech vyučovala kreativistická teorie o stvoření člověka? Jak jsem mohl mít i nadále úctu před lidmi, kteří vykřikovali po kostelech, že jejich cílem je, aby Ježíše přijal každý na celém světě, zatímco jiní náboženští šílenci ze synagogy tvrdili, že jsou Bohem vyvolení a další v nově postavených mešitách za rohem kázali o naprosté superioritě jejich Boha a o věčném zavření všech ostatních, kteří v něj neuvěří. Chtělo se mi nad všemi těmi náboženskými organizacemi zvracet, protože jsem si uvědomil, že jsou největším nepřítelem mírového soužití dnešního, ať chceme či nechceme, globalizovaného světa. Všechny pod zástěrkou jen jejich bohem a nikoliv jakýmkoliv konkurenčním bohem poslané lásky způsobují po světě strašlivé konflikty, ve kterých umírají nekonečná množství lidí. Proto nechápu, proč má sekulární společnost materiálně podporovat jakékoliv náboženské instituce. Jakési pseudomravní ospravedlnění návratu toho, co bylo ukradeno, těmto mi připadá úplně scestné a nebezpečné. Jestli někdo kradl a krade, tak to jsou parazitující náboženské organizace všech dob, kradoucí nám lidem celého světa lidský rozum, svobodu mysli a naději na pohodové soužití národů. Církevní takzvané restituce v České republice, které by náboženským institucím pomohly k větší moci ve společnosti, jsou pro mě mravně i logicky naprosto nepřijatelné. Milan Kohout. Děkuji. Takže pane Kohoute, děkujeme. Paní Lučebňáková, děkujeme za krásný projev. A dalším mluvčím, který se registroval